snad dojde, no. Myslíš? Počkej, jak je měl tiket? Už nevím. A počkej, já to zjistím. Jo, tadyhle, 800 česka. Bancom dostal už ani nevím prečo, bylo to před časom, keď som jo opitý. Jo, to je tady tento, líbco si psá tento tiket. Jo, a ban byl udělen 24. Skoro měsíc to je, jo, mimochodem. Příští týden o 4. by to bylo měsíc. Chtěl bych som poprosit o unban, protože mám ban kvůli opilosti a chcem darovat nějaké auta novým lidem na servery. Ty se to tam ptal, že jo? Je tady věc, fotka banu. Tak jaký debílek? Jebe si, počkej, snad dojde. Tak jsem mu napsal, že asi tak měsíc ožeralej, že si žádá až nyní one one. Nevím, je, ale jako, nevím, jako takhle se vím, jako, co to má za význam, jako to, jestli dostal ten bon kvůli tomu, že byl údajně opitý, který ho vůbec neomlouvá na tom, to jako nevím. Kdyby jsi udělal prostě cokoliv, ale když jsi ho žralý, tak prostě pořád bereš své čry na vědomí. Jo, ať už uděláš cokoliv, že jo? Jako nevím, jako kdyby si napádl auto, aby se udělal. Ne, jsi takový. Byl jsem opilý, já za to nemůžu. Jo, jako. Snižte mi trest. Právě. A potom, že chce dostat auta novým lidem na serveru. Jako, what the fuck? Proč? Snad dojde, no, klučina, když má takový ostrý slova. No, nedojde, ano, třeba dojde s stylem, že řekne, že jsme kokotě, odpojí to během 2 sekund. Na to sázím. Hraje komplet, ne, na to musíš pozor. A on dostal ban, či co? On dostal, jo, ban, dostal tehdy ban, za troll, co tam má ještě. No, na NP injuries, na NP driving. A dostal ban za tohleto. A co to je za frajera? Nevím, nějaký, on tady jako dřív hrál úplně v klidu, já nevím, on měl možná i frakci nebo něco, ale pak asi byl ožeralý jeden den a prostě dělal pičoviny, tak dostal permu za to a obhajoval si to až včera, že jo, s tím, že obhajoba stylem byl jsem opitý, no byl jsem ožeralý, nevěděl jsem, co jsem dělal, obhajuje si to mimochodem skoro měsíc potom. A prej, že chce ještě darovat nějaké auta novým lidem na serveru. Tunzi. No? A on tu hrál dlouho? A nevím, kolik tady byla hrál, vím, že myslím si, že byl jeden čas taxikář nebo tak něco. Ale počkej, já se podívám. To je možný, no. Já se kouknu, kolik tady má odehr. On tady hrál jakože dřív, myslím si, že je před vipem. Tři dny a 18 hodin, no. Počkej, já si hledám jeho IP adresu. Co si hledáš jeho? No to je Slovák nebo co, what the fuck? Čo, ani bych se... A to chceš zbít nebo to, ty vole? Teďka si jenom z Košic. Ale to on má to, Košic. Košic se tam je docela hodně velký ten. Hej, bracho, sorry to. Ale jako Košice rádius 50 km poskytovatel internetu, jakože co má nejbližší snímač. Takže to jako rádius 50 km je celkem hodně velký od Košic. Ale taky to může být blízko, ale to je jedno. Je to Slovák, no sorry, jako jestli tady nějaké slova, tak sorry, ale je to prostě Slovák a to už mám. Díky. No je zač. Jestli přijde, tak možná by bylo fajn, aby jsme se tady nepřehrávali, aby bylo krásně slyšet jeho. Já ho klidně mluvnu do rumky dole na podcast, no, jako jestli chce. Vás. Jestli chce na podcast, tak klidně ho tam jako to mluvnu, ať no, jako mluví Roman. Hádám, že ty to nahrál. No samozřejmě, no, ale jo. Z 99% bez tak to smažu, protože... Já se to nahrávám. Já to nahrávám. Jenom to, až přijde, že jo, aby jsem jako, že kdyby náhodou se někdo chtěl jako ukázat, že stojí za ním, tak aspoň nějakým stylem moc se to obhajuje.
Hej, tučňáku, bez tak to zapoješ blbě, ti říkám, vole, ono to jde, ale zapoješ to blbě. Já to zapojovat blbě nemůžu, když to už se jednou zapojoval, ne? A předtím to fungovalo, prostě nějaký plugin přidal a přesto to fungovalo. Jo, čo, to rozbilo přesně. Co je to raději? Tak na koho jiného, čo? Jo, já jsem si to jako tentokrát vůbec do toho severu nic nedělal, takže na mě nemůžeš. Ne. Musím to ještě někde jinde. Ale tady to určitě nefunguje. Ano, ano, ale jakoby nějak mi to nedává. A zkus se, když tak portnout pak na mě. To chce mu přijde nebo nepřijde? Nevím. Hej, Tunzi? Hm? Mohl bys na serveru, prosím tě, restart boost, to se káš prase, tam jsou ty pingy. Nevím, co vím, tak chtěli teď dát nějakou RP a chci tím pádem říkali, že po případě až po té RP chci zase dát restart. Tak. Jestli to není třeba světem, nebo nevím. To nefungovalo jen předtím, víš? Já mluvím teďka k tučňákům, zkoušíme něco na tom, na Futurecraftu. Ne. Dar, Hrozavě, můžeš jít prosím tě do toto, Erpin máme vykrádačku. Tak hodně štěstí. No, vykrádá to Tetris asi. No, aha, to, máš strach? To hodně štěstí, ne. No já to už, já jsem koukal na like a už nechci dojít. Dobré, bo. Tak to má sutrnější hodnost a vyjednává karet. Cože? Počkej, vole, já jsem jako sniper. Můžu ti přečíst jeden detail, pokud se nepletu, my tady máme postupy. Nejvyšší hodnost, ale já jsem sniper a jsou ještě, jdu teď do helikoptéry. Takže na ní by měl vyjednávat policista s nejvyšší hodností, policista nebo policista. Já jsem nejvyšší hodnost, ale já jsem sniper a toto. Pozor, přečtu ti jednu podstatnou větu. Kadeti vyjednávat nesmí, pouze se mohou přijít. A plukovní, ale plukovníci řekli, no my vyjednávat nechceme, volá kadet, já chci vyjednávat prostě. Kadet vyjednávat nesmí, to je porušení. No já nevím kam. Tak mu řekni, že vyjednávat bude plukovník, jinak všechny vyrazím. Hej, jak komu ty bys zase chtěl všechny vyhazovat, že more? No, jdeme toho, jdeme spamovat pingy toho, jebecího. No tak mě na piču. Mě na piču, ono zervala psa kamo toho policajta, no tak mě na piču. Jakýho policajta? To teďka za tebou byl. Ne, já jsem nezerval, já jsem zerval, já jsem zerval tu plukovníky, který hey, doslova dali no, vyjednávání banky kadetovi, vole. Ne, nehoši, sorry, já se omlouvám. Mě je teď úplně na piču, kamo se bezaví. Ze mě, já se sám sebe nedivím, mě by ze mě taky bylo na piču. Ne, já jdu pryč, také hroty, ty piču. Já už jsem jako, já jsem že v policii je vole level 10 000. Já mám byl lepší kadet než je v policii. Jako víš, co zkus. Ty buď, teď drž hubu jako z policií, ale tebe jsem vyrazil jednou, pak jsem tě přijal a hodně co se budu přijat, ty jsi udělal zase další puster. Na piču se tebe zabije. Ne, na piču. Ne, ale máme třeba plný tabulky na Fibate. Máme plný tabulka do Birdy. Jej, čest, YouTube. Vítej. Kdo jsi? Kdo zkus? Ale jebe si tu je, nazdar. No nazdar. Počuvaj, on ti řekne no, prava. No a já bych tak prosím tě, co pak máš na srdíčku? Sníž mám na srdíčku, já bych napísal všechno, co mám na srdíčku. Jo. Jsi prýbaný server. A důvod? Zeptám se tě takhle, jo? No, zkus. Pokud víš, tak RPčko je od toho, aby se na ten člověk dokázal trošku nějak odreagovat, zahrát si, aby nehrál no, teď podle pravidel. No. Což pravidla jsou takové, že to je víceméně virtuální realita. Kolikrát se ti stalo, že prostě tam tak někdo přišel a řekl, hele, tohle auto nepotřebuju, tak tady ho máš. Stalo se mi to. A chceš mi povedat, že všetko se tam erpí na tom serveri, hej? Co je tohle, co to za... Zatom se ti, jaké cenové relaci ti to někdo auto dal? Cibo, já nevím, ako myslíš tých, akože tých
kokotských penězů herných, alebo jakých? Ne, já sedím tam IRL, debile. Já nevím, co je IRL, ty kokote. IRL in real life. Jako v reálném životě, já nevím, je tady někdo Slovák, že by mu to přeložil? Patko, ty jsi Slovák. Reálný život. Jako. Čekaj, rozumím do piče, ale už máme tady překladatele, super. No tak Tunc se tě právě ptal, jakože to by se stalo. Hej, Tunci, ty nemůžeš slovensky? No buď ticho, Jarko. Neumím, ale neumím asi možná jakože... Dobrá, ale zrychli to, nechcem tu piatok ztracat čas, kokotný. Ej, počkej, vydrž, vole, už máš noc, ticho, pozlouchej. Pokračuj. Moc se tě Tunc ptal na to, jakože jestli se ti někdy stalo v reálném životě, jakože že ti dal někdo to. Že ti dal někdo auto, ty jsi řekl, že jo? Stalo. Nebo jakože ne? Hej, stalo. Stalo, jo? Tak tam, no. Tak tam se tě v jaké cenové relaci, nebo relaci, já nevím, by ti to řekl, prostě v jaké hodnotě to by auto bylo. 1500 euro. 1500 euro, super. A ty, když chceš jít na server rozdávat víceméně svůj majetek, který máš třeba, dáme tomu v milionech, tak jako přijde ti to normálního třeba přijít, nebo nerozdával si ho, ale měl jsi to v úmyslu, rovnou jsi to napsal, co jsi měl v úmyslu, že přijdeš na server jen kvůli tomu, nebo na jinak, podáš si žádný... Charita neexistuje? U vás v Česku charity nesu? Já nevím, jestli takové to charity vůbec jako tento typ existují, ale pokud ano, tak se dávat nějaké nadaci a víceméně to právně je to nějak právně opatřeno, než nějakým... takovým to smyslem, který si chtěl udělat ty. Ok, čiže proto nedostaneme unban, hej? Takhle, ty chceš unban za to, že ty si udělal něco, no. Ten RP driving injuries bla bla bla. A ty přijdeš, nebo založíš si ticket s obhajobou, že chceš unban jenom kvůli tomu, že jsi byl údajně opitý, a jenom kvůli tomu, že chceš jít rozdat svůj majetek. Ano, ano, lebo už nejde na tom serveri hrát, tak akože... A to je obhajoba, tak jestli tady nechceš hrát, tak si nežádej o tiket a táhni do prdele s prominutím. Však jasno, no, však pohodě, však táhnem. Dobré, táhnem. Tak jako díky tady tomu, že... Takým přístupem budete v píči o chvíli s tím serverom. S takovýmhle přístupem, jo? Aha. Nechci ti říkat, ale fungujeme 5M-ko 2 roky, Fortex 7 let, myslíš, že tady budeme ještě dlouho? Minimálně ještě dvakrát tolik. Já mám z celého srdce prajem, aby se tu byli ještě 100 rokov. No já z celého srdce chci, aby takový čuráci s promenutím jako ty u mě vůbec nehráli. Ježišmane, to jsi mi to úplně jsi mi to vyrval zuby, teď jsem to přímo chtěl říct. Protože takovýhle čuráci, který mě nadávají a jenom to dokážu tahle napsat a tady jenom řekne, že prostě jsme na piču, server jenom kvůli tomu, že ti nechceme držbu. Držbu. No dobře, tak já ti dám klidně adresu, řekni mi to do očí. Ty jsi Slovák a musíš se s tím smířit, no tak co jako. No. Můžem jednu otázku ještě? Na co potřebuješ, Patko, otázku? Či jsi nerobil Maxa Weissa, či jsi nerpil? Je věci, lebo ten hlas mi přijde povědomí, ne? Ale to vůbec neřeš, co on nerpil, že jako na ní pomalu nerpil. Ty jako vymlouvat se na to, že byl opitý, to jako kdyby ale... se nabůral v autě a potom... Ne, řekl, ale ještě... Já vím, len se pýtám hlasom. Ne, nerpil jsem ho. Dobre. Jako, jestli máš názor na nás, že jsme celý Fortex na piču a tahle jenom kvůli tomu, že ti nechceme dát urbanku. To je bez problémů, když on to padal a ještě si pýtáte za VIP, si pýtáte peniaze a peniaze si pýtáte za taký kokotský server, který padá každý den. Ne, počkej, že si říkáme za VIP peníze, toho máme jako dávat zdarma VIP výhody, jako, nebo jak to má chápat? Halo? Mám nikdy nespadl server, hej. Počkej, ale odpovíš mě na to, na otázku? Na jakou? To je jako VIP výhody. Máme dávat jako zadarmo, nebo? Jakože řekne si... Ale ještě, když ti chcem pýtat za čo za VIP, tak nech ten server funguje. A počkej, on nefunguje? Ok. Koukni se, kolik tam hraje lidi. No ne, to piče. Koukni se za no, jaký máme průměrný pík hráčů za poslední dva roky. Ale ještě, když se funguje i Ferrari. 24/7 prostě online. Kdyby server nějak nefungoval, tak asi tam lidi nehrajou, ne? Buď pokud je údržba, tak server nejde maximálně, nevím, 2 hodiny, pokud je nějaká vysoká údržba, pokud se něco děje s hostingem. A nebo popřípadě normální pravidelný restart, který je potřeba pro normální průběh, prostě aby ten server běžel. A jako jestliže
tobě je upozornění na to, že proběhne restart, je jako to, že ten server nefunguje. A my jenom se pouze snažíme o to, aby ten server fungoval právě že na to, aby byly pravidelné restarty, aby se to pravidelně restartovalo, aby to běželo bez problémů. Jestli je tohle pro tebe problém, tak to sorry. Mám na tebe ještě poslední dvě otázky, aby jsem tě tam nezdržoval, když hraješ CS:GO. První otázka, já řeknu rovnou, můžeš na ně odpovědět pak, když tak stručně. Proč si myslíš, že jsem otrok, jak jsi jako k tomu došel? A druhá otázka, proč si myslíš, že jsem kokot, dle čeho soudíš nějaký jako argumenty k tomu? Jakoby mě zajímalo, jako když už si vytvoříš takový názor na mě, tak... No, proč bych to má důvod? Dobré, tak řekni mi důvod, jako podle čeho soudíš, tak jako asi nepřijde jen tak jako borec do krámu a ty mu řekneš, jsi kokot, protože tak vypadáš, nebo já nevím. No tak to se divím, že jsi nedostal předdržku, upřímně. No. Není to, počkej, tak zeptám si tě takhle, ty v případě toho, že máš nějaký názor a ten vyjadřuješ na to, že ho prostě urážíš nebo tak něco, to zatím něco musí být, nebude to na to, že máš, že jsi ženská, máš krámy. To tím asi těžko bude, jestli jo, tak jako to... To je asi něco špatně. Tak jako nějaký důvod zatím musí být. Tak mě řekni, jako že podle čeho soutíš, nebo jako VTF? Ano, jako pokud si za ním chceš stát, tak jak si ho nějak objasni. Jako buď rád, že se vůbec ptá na to, co, proč. Proč se být a proč? Však je to jedno, ne? Já se, ne, mě... Je to vybavené, a co teraz? Mě by jenom zajímalo, jako proč... Já se na ničem neurážím, já se jenom ptám, jako proč mě nazýváš kokotem, jako proč, jaký k tomu máš důvod, nebo jako, co jsem ti udělal, nebo... Urazilo tě to? Mě to neurazilo, ale já jenom chci znát důvod. Protože mě to zajímá. Já jsem zvedavý kluk, mě to zajímá. No, tak proto, tak si myslím, že jsi prostě. Jo, takže jen tak. Protože jde o to, že bys měl, když už do nějaké přestřelky jdeš, tak nějaké argumenty, které bys mohl podložit, nebo prostě co se ti nelíbí, třeba na čekoj, co se ti nelíbí na serveru, bys měl říct a tak dále. Já nevím, ale jako... Já nevím, jak ten server teda funguje, jisto to je stalo na piču. Ale o tom to tady je, prostě buď rád, že vůbec že tě rovnou nezabanoval, že se tě ptá vůbec na názor, proč si to myslíš, nebo proč si za tím stojíš. Nebo očividně si za tím nestojíš, ale co mě říkat. Ale jediný, kdo tady vypadá za dementa, seš jenom ty. No keď myslíš. Ty musím souhlasit. Říká, myslíš tady někdo něco jiný, klidně se všichni odbudněte a řekněte to jednohlasně. No jasné, že vám nepověděl, jasné, že ti pověděl, ty super, lebo chcou hrát na to. Já ti to řeknu momentálně, Herkulesex, který společně s Danem tady jsou v Rumce, tak třeba ty na rovinu říkají přesně, jak si to myslej a i když to má za urážku třeba nějak server nebo nějak na moji osobu, tak to. Tak já to aspoň přijmu tu kritiku a nějak to zkusím vyřešit. Takže jsou i tady nějaký borci, kteří dokážou říct všechno na plnou hubu. Takže se nevymluvím tady na to. Si například prvá věc, že já jsem si zaplatil VIP, i když to bylo jen 12 euro. Čo, jakože nič, ale... Super, zaplatil si server na 4 dny nebo kolik. Však hovorím, že to... No, zaplatil si VIP a dal. No a napríklad, neviem, kto mi tam dával tie veci alebo niečo, ale napríklad, že došlo mám peniaz 12 eur, hej, dobre, jasne, nie je to veľa, ale aspoň také niečo, že díky. Nejak ako... Teď si vám, že ti přijde... Moment, počkej, ako teď si stížuješ na to, že ty si zakúpil z VIPčko a nebylo ti poděkováno, nebo něco takového? Ja si na to nestiažujem, ja odvodňujem to, čo hovorím, že je kokot. Počkej, já ti to cituju, jo? Hele, pokud jako nějaké díky, já jsem ti psal do PMky, já jsem se na schvál kouknul, jo? Tady jsem psal ohledně zpráv, máš to v garáži PDM prodejce aut nad mechaniky, poprosil a napsal jsem 14.20.25.3.2021, jinak děkujeme za podporu. Leň tak dalej, dobrý server si napsal. Toto jsem napísal, hej? Ano, mám to když taky natočené, pokud to chceš pak vidět. Ok, tak potom asi kokot nejsi, bo taky poloviční. Ale ty seš asi větší kokot, no, tak jako, co si budem. No, nevím, jako, tak teď teďkom argumentuješ něco, že ti vadí to, že ti někdo nepoděkoval za to, protože my tady pokaždé děkujeme, ať už někdo pošle jenom třeba kilo, nebo prostě pošle dvě Ečka za něco, pokaždé to je nějaká podpora a pokaždé ten server prodlouží, alespoň třeba nevím, o ten den, dva, nějaká jako částka, za tím jsme rádi.
a každému tady děkujeme, když se zakoupí jakékoliv výhody. Pičo, já mám dost. Ale, sorry, ale tak ty se argumentuješ něčím, kterým chceš podrazit Čaka, jakože to, okay, že... Ok, počkej, nechci nikomu podrazit, chápeš, o čem... ...nepoděkoval, ale podrazíš si nohy ty. Takže jako... Ok, dobré, podrazím si nohy. Vieš, o čo mi išlo? Aby si im dali unban a aby som takomu možno akože spríjemnil deň tými mojimi trapnými autami, čo tam mám, vieš, o to mi išlo. Niekoho po tady tomto unbane dostaneš. Čak, ale ja ten unban nechcem už, chápeš. Ja som len chcel tie auto takom dať, to bolo všetko. Ja tam nechcem žerať. A takhle ti to řeknu, ty, kdyby si tie auta rozdal, tak jenom více menej, bych to nazval takhle, na pomelpe dědictví a tým pádem jenom zhoršuje zbytečně ekonomiku. Protože v případě... Okej, okay, toto se tam neděje, hej, chceš povedať, že někdo dá někomu auto nadarmo, to se tam neděje na vašem serveri. A dodává normálně auto s nějakou cenou. Auto mají nějakou hodnotu. A když jsi milionář a prodáváš ojetou škodovku, dáme tému, tak minimálně pokaždé chceš za ním normální prodejní cenu, která je na trhu. Keď si ty osobně myslíš, že nikto na vašem severi nikom nedává auto zadarmo, tak ti gratulujem. Tohle se to neříká, ale jakože když už na to dojde, tak my tohle se řešíme s tím stylem, že se ptáme aspoň jako důvod k tomu, proč to tam. Například současný problém je třeba blondinka, která dostala od Pavlicu. Například. Tak to jsme tak jako řešili, všechno řešíme. Jo, máš pravdu. Dobré, tak prosím tě aspoň, když už budeš chtět něco jako... To má pravdu. A přiznejte se všichni. Když už aspoň něco říkáš, něco urážlivého, tak prosím tě aspoň k tomu mě příště argumenty, jo? Jako to akorát se strapnil jako kokot s prominutím, no. No víš, že teraz mi nadáváš to, že jsme si kvít. No to je jenom přijímost tohleto, to je ten rozdíl, víš? To je tenhle rozdíl, je pod tím, že on to má podložené argumentama, ale ty ne. Já jsem to můžu říct čistou hlavou, jako... Vlastně nějaký Maťa Marcmo, no? Má to objasněné, má to obhájené, má, stojí si za tím a řekl ti přímý důvod, proč si to myslí, na rozdíl od tebe. Okej, okay, tak já nemám důvod myslet si o tebe, že jsi kokot, ale si... No, tak, no, tak čau. Toto bylo. Dobrá. To stačí, 22 minut, paráda. Když tak, další video bude od dalšího člověka. Pardon.